Jak zajistit firmu v případě, že zakladatel společnosti a většinový majitel zemře? Co se vlastně děje v takové situaci? A tohle téma, tak tomu jsem se vlastně posledních šest měsíců hodně věnoval a hodně jsem o něm přemýšlel, ale ne vlastně jako ke vztahu k našim klientům, kde vlastně samozřejmě taky tohle téma hodně bereme vážně, ale primárně. Jsem se k věnoval kvůli vlastně sobě, kvůli mé společnosti, která se transformovala nebo transformuje na přelomu září a října do akciové společnosti. A chtěl jsem vlastně nastavit nějaké pravidla, abych mohl v klidu spát, abych věděl, že je o zaměstnance a kolegy postaráno a že ta firma může vlastně jako fungovat dál po další desítky let. Pokud já tady jako zakladatel nebudu, a nejedná se o to, že tu firmu prodám, ale jedná se opravdu, když by mě zítra přel vlak, tak co je potřeba teda v takovém případě nastavit. Důležité je si říct ještě tu strukturu té akciové společnosti, v jaké fázi to vlastně bude. A dneska to bude tak, že budu, nebo že jsem většinový majitel firmy, to znamená, že držím vlastně jako, velkou majoritu v té firmě a zbytek drží kolega Pavel Černík, který má právo na výplatu dividendy a v představenstvo společnosti jsem já jako předseda představenstva a kolega Pavel Černík jako člen představenstva s tím, že já jako předseda představenstva a většinový majitel Sušanka Partneři, tak mám dva hlasy. To znamená, že mám právo rozhodovat, kam ta firma vlastně povede. A dozorčí rada tak bude moje manželka, aby měla nějaké základní informace o společnosti, aby právě, když by v případě mého úmrtí se něco stalo, tak ona k tomu nepřišla jako k nějaké prvotní informaci, co je teda ta firma, co mám, co mám dělat. Takže bude nějakým způsobem nějaké základní vlastně informovatnosti, informovaná o tom, co se ve firmě děje a takhle vlastně máme nastavený vlastně tu základní strukturu té akciové společnosti, nebo takhle bude ta struktura vlastně nastavená s tím, že já tam mám i nějaké ochranné mechanizmy, že Pavel Černík, kolega, bude jednatelem, ale zároveň nesmí firmu nějakým způsobem zauvěrovat, jsou tam prostě nějakým způsobem vlastně zajištěná ta rizika, které by mohly nastat. A to asi vlastně teďka tady nemusíme probírat, ale jsou to prostě nějaké důvody, kdyby my prostě, kdyby Pavel se nějakým způsobem zbláznil a chtěl nějakým způsobem vlastně jako převzít to řízení té firmy, tak to vlastně prakticky není možné, ani vlastně s tím jeho podílem to legálně vlastně nejde, ale nepočítám, že, že by to mělo nastat, ale zároveň jsme jenom lidi a samozřejmě ten život je pro někoho dlouhý, pro někoho krátký a někdo se může takzvaně zbáznit a proti tomu právě jsou ty rizika zajištěná, aby k tomuhle, k tomuhle nedošlo. A zároveň vlastně máme s Pavlem vlastně takzvaný gentleman agreement, kterou, kterou máme v sejfu a máme tam vlastně nějaké naše vnitřní dohody, jakým způsobem vlastně tu firmu řídíme, na jakých vlastně názorech my se musíme shodnout, aby to pro firmu bylo prospěšné a v jakých názorech se můžeme rozcházet. Je tam vlastně dohodnuto, že v 98% na těch velkých strategických věcech budeme se vždy snažit najít vlastně dohodu mezi náma a může v nějakých jako běžných procesních věcech ten názor se rozcházet a to to je jakoby běžné, ale co je klíčové, tak Pavel v případě mého úmrtí se automaticky stává vlastně takzvaně správce dědictví, ale není to správce celkového dědictví mého majetku, ale jenom správce dědictví té dané firmy, tedy akciové společnosti. Na tu přechodnou dobu dostává vlastně podíl na, na výnosu vlastně v tom, v tom, poměru, takže se mu vlastně Poměr na výplatě dividend na tu přechodnou dobu jako bude zvětšovat, protože v té dané chvíli prakticky bude řídit firmu a bude to vlastně nejdůležitější osoba pro tu danou společnost. A ještě co je co je důležité, on automaticky může jít do banky a může si vlastně vyžádat přístupy do bankovnictví společnosti. Zároveň v mém sejfu u nás doma také je vlastně notářem ověřená vlastně nějaký dopis pro Pavla co musí všechno dělat, aby firma mohla, mohla fungovat. Jsou tam ty nejdůležitější kontakty, s kterými lidma on se musí spojit, co je potřeba poslat vlastně odběratelům, co je všechno potřeba zaplatit, aby přesně věděl a má tam hlavně i přístup, první přístup do internetovního bankovnictví v společnosti a manželka ho tam vlastně musí pustit. To je, to je naprosto důležitá a klíčová vlastnost, takže to tam má. A v takovém případě, když bych já zemřel, tak vlastně manželka dává informaci pavlovi, že se to stalo, v případě, že to pavel nezjistí dříve. A Pavel vlastně zahajuje proces, který už máme předem definovaný a předem jasný. A Pak musí dojít vlastně k, ke zvolání vol, volné hromadě a vlastně automaticky se stává vlastně členem představenstva moje manželka. ale do dozorčí rady vlastně, vlastně dosazujeme daného člověka. A zase máme tam vlastně parametry, jak ho budeme vybírat a vlastně přichází se a volí se představenstvo, takže vlastně Pavel bude v představenstvu s mojí ženou a v určité fázi firmy, podle toho, jak ta firma v té dané okamžik bude velká, tak buď firmu bude řídit dál Pavel, ale pravděpodobně z 98% se bude najímat externí vlastně vrcholový manažer, který bude mít na starosti strategický rozvoj firmy, bude mít podíl na výnosu v určité fázi té firmy a tímto způsobem vlastně budeme, bude ta firma fungovat a budou tam vlastně stanovy, jakým způsobem toho člověka vybrat, toho manažera a jakým způsobem se ten člověk může odvol, vlastně odvolat z té funkce a takhle se to vlastně bude točit, když by se ten člověk nepovedl a on by se rozhodl odejít. Ale určitě to nebude v žádné fázi takové, že by měl mít nějaký majetkový podíl, pokud by to nebyl extrémně jako přínosný člověk a jsou tam parametry, v jaké fázi vlastně by se ten nějaký menší podíl na toho vrcholového ředitele vlastně převed. A tímhle způsobem je to vlastně nějakým způsobem jako zajištěno a firma může dál fungovat a pro nás to bylo naprosto klíčové rozhodnutí tohle nastavit, ale zároveň to bylo pro nás extrémně těžké to nastavit, protože představit si, že Pavel bude chtít třeba tu firmu vytunelovat, nebo že manželka se se mnou rozvede, musel jsem mu udělat extrémně zásadní rozhodnutí, a to znamená, že my s manželkou máme vlastně společné jméní manželů a já jsem vlastně firmu na dohodě s ní vlastně jako vyved z toho společného jméní manželů. Manželka bude mít právo na dividendy, to bude spadat automaticky do společného mění manželů, budeme mít účet otevřený vlastně v zahraničí ve Švýcarsku v privátní bance, tam všechno vlastně spadá do toho společného mění manželů, ale firma jako taková tak nespadá do společného mění manželů. A ten důvod není to, že přemýšlím, že se s manželkou rozvedu, to určitě ne, já ji miluju, ale je tam to riziko, že kdyby jsme se rozvedli, a manželka by chtěla vyplatit 50% a firma má hodnotu ve vyšších stovkách milionů korun. Jsou, je to prostě cash, která, který ta firma v tu chvíli nemusí držet a bylo by to pro firmu riziko, musel bychom možná řešit prodej té firmy, anebo nějaké externí financování a tohle riziko Tímhle rizikem vlastně tu firmu já nechci zatížit, takže jsme se takhle s manželkou dohodli a nebylo to jednoduché rozhodnutí ani pro mě, ani pro ní, ale našli jsme nějakou vlastně řeč společnou a tímhle způsobem vlastně dneska teda máme nastavený ty pravidla v té firmě, jak směrem k mému partnerovi, kolegovi Pavlovi Černíkovi, tak směrem i k rodině, k manželce a prostě rodina bude držet. Prostě majoritu ve firmě bude z toho čerpat dividendu a klienti, investoři vidí, že i kdybych já zemřel, tak ta firma má nastavené parametry, pravidla, že může fungovat dál a může tady být další desítky let, i potom, kdy už já tady nebudu a může tady být vlastně jako dlouhé roky. A poslední věc, jsou tam nastavené, ale i pravidla když by zemřel kolega Pavel Černík jako partner firmy v tu chvíli vlastně samozřejmě museli bychom na ní, na ní, najít náhradu vlastně na pozici vlastně jako vedoucího analytika, ale primárně, když by zemřel, tak vlastně firma je povinná vlastně ten poměr té dividendy automaticky vlastně posílat dál jeho rodině. Do té doby, dokud firmu bude vlastnit většinově Jan Sušanka nebo rodina Sušankovic. Pokud bychom se z nějakého důvodu tu firmu rozhodli prodat a já s ní vystoupím jako Jan Sušánka, tak ji prodám, exitují a ten poměr vlastně Pavla se exituje taky a připadne vlastně rodina, rodině Pavla. Připadne rodině Pavla a to je důležité, my dneska oba s Pavlem víme, že je o naše rodiny postaráno, že je postaráno o firmu jako celek a že ta firma tady může běžet dál desítky let a myslím si, že to je zásadní jako nastavení prostě poradenských firm, multifamily officeů, že byste se vždycky jako investor měli ptát, co se stane s tou firmou, když ten majitel zemře, ale opravdu důkladně, aby se dostali ke všemu, ty investoři, aby to nepoznali. A to si myslím, že pořád většina firm toto nemá nastavené. A proto je důležité pro investory, abyste se na to při těch výběrových řízení, při tom nastavování ptali, jak to ta firma má nastavené.